Chce odletět do nebe. On chce odletět do nebe. Někdo to Stála tam mrtvolá, pomoc! Aaaa! Dobrý pokoj. To Žojko povídej. Vůně spáleného kuřete? Tak jo, dojde... To se nebudou klipovat, to je nechutný, jo? Já vás tady, pane, přikryju takovou speciální folii, jo, aby vás chytli mimozemštění, víte? Vás unesou. Kluci, já mám takový ty teplověci, co si dáváte do těch, do oteplováků. Jak se to jmenuje? Do oteplováků. Teplouče. Teplouče. No ne, takovou tu věc, jak odpasknete a začne to teplovat. No, teplouče. No, tak tady máte, tady mám u sebe, jo? Teplouči, vole. Tady dejte mu to, jo? Teplouše. Já jsem se do tebe další. Pa. Co to je, kam? Viděl jsi to? Viděl jsi to? No. Počkej. PVK 101, prosím tě, byl bych rád, kdyby si tam nežral ten mikrofon, děkuju. Jak se točí? Aha. Dobrý den, pane hasič. Dobrý den. Jak jste se sem dotočil? Zdravíme. Pojďte mi sem do koše, nežte to od... Čes, kobieta. Nějaké doklady, informace či dokumenty, tak jest. Dokumenty? Vy jesteś z Polski? Czy jesteś też z Czechy? Czech Republic or Poland? No to nevím, jo, chudáme, no. Co ty říká? Co ty říká? Já to co položíme. Mě to uškvaří oči toto. Ty bláho. Ty magore. Já vidím nebe. Jaký problém? Akorát budeš na lednička, vole. Au. To jde do klipu dneska. Prosím tě. Zavíre se a na duši vrátky tak málo je, lásky, cigarety a zase ženy nepoví. Děkuju, mám to klipnutý. Já taky. Zavíre se, Mají na duši lásky tak málo je, tak málo je lásky, cigára víra, roznesený neozvírá. Nechce se tomu, borci, nevím jak. Počkej, já to sednu, jo? Ježišmarja. Další bych teda poprosil Petru Hrot. Ještě jednou? Hort. Jo, Počkej, jenom kšiltovka. A kšiltovka není. Čepice je. Ty vole. Pičo, co se stalo? No. Ty vole. Co se stalo? Počkej. Ty vole? Kam letíte, oši? Máš mě před sebe, ty demente, vole. Dozadu, já tam mám lampu, dozadu. Pokračuj, mluv dál. 15, 10, 50. Víte, že od 1.1.26 nesmíte propagovat nějaký to? Neudá. No, tak šéfe, vy jste dojel. Hej, Piko. Dojel. Ona je zabržena. Necháme couvat nahoru? Jo, nejde couvat. Ty pičo. Hej, Piko. Zabrzděna. Hej, si píča třeba. No, protože Jodis neumí dávat prostě... Hej, si píča, Jodis.